Ahoj, děti! Dnes se v Matýskově matematice nacházíme na stránce nadepsané 9, plný trojuhelník. Začneme prvním cvičením. No a jak se na něj tak dívám, vypadá to velice jednoduše. Jsou to pouze příklady na sčítání a očítání. Takže prosím, přerušte si video samostatně, vypočítejte. No a na konci, až to budete mít hotové, tak se vraťte a výsledky si porovnáme. Tak se dejte do práce. Výborně, všechno hotovo. Možná, že jste si přeci jenom ještě přečetli zadání, počítej a napiš, No a pustili jste se do příkladů. Pokud jste nevěděli, tak jste si mohli pomoci několika způsoby. Třeba na číselné ose 3. No a teď jste se pohybovali kam? Doprava nebo doleva? Když přičítáme, tak doprava 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 plus 6 rovná se 9. Tak a teď se podíváme 4 plus 5, tak mě ukažte výsledek. 9, výborně. A čekal jsem na odčítání 8 minus 1. Ne doprava, to by jsme přidávali, to by muselo být plus jedna, ale doleva jednu ubíráme. Tak to jsme si připomněli pomoc číselné osy, nebo jste si mohli použít kolečka, takže se podíváme na první příklad. 3 prázdná kolečka přidávám, přidávám vždycky plná kolečka, plus 5, 1, 2, 3, 4. Páté, dohromady rovná se 8 a pod tím vidím příklad na odčítání. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 prázdných koleček. Když ubíráme, škrtáme odzadu minus 1, rovná se 7. No a kdo nechtěl používat ani kolečka, klidně mohl používat dopočítadlo. Takže ten první příklad. 3 plus 5 rovná se 8, a tý se k nám ukáže. A ten druhý příklad 8 minus 1, takže 8. Nejdřív musím ukázat na osmičku, abych měl z čeho vybírat. Uberu odzadu. No a tady je ten výsledek. Co se tam vejde? 7. Tak, jsme si zopakovali, jak si můžete pomoci, no a podíváme se na slíbené řešení. První dva příklady jsme vypočítali společně. Další 3 plus 6 rovná se 9. To máme konec prvního sloupečku. Tak, druhý sloupeček. Já to ještě přečtu ne z plus a z minus, ale z A a B. To také můžete takhle používat. Takže jdeme kontrolovat druhý sloupeček. 2 a 7. Je 9, 9 bez 9 je 0, 1 a 5 rovná se 6, ale vy už asi používáte spíš plus a minus, takže třetí sloupeček 5 plus 4 rovná se 9, 4 minus 4 rovná se 0, 1 plus 2 rovná se 3. A podíváme se na poslední sloupeček. 4 plus 5 rovná se 9, 4 minus 0 rovná se 4, 2 plus 4 rovná se 6. Tak, všechno zkontrolováno. Výborně. Máme to? Dobře, no tak se nějak pochvalte. Smajlík, usměvavý, jednička. Nevím, co máte ve zvyku, čím se pochválit, když se vám něco podaří.